Jdi do výtahu, já ti něco ukážu. Jdi. No, do výtahu. Do výtahu. Oh, to je strašná sviňárna tam. Spavni se na mě, spavni se na mě! Oh, jo! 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 Dělej, dělej, dělej! Počkej, až tam bude někde stát. Pojď! Teď! Teď! Ne! Oh. Ne! Tohle poště zkouče. Au. Wow. Škoda! Ne! Znova! Aha, tady je to plný. What the fuck? Jaký bot mě nezajímá. Yes. Počkej, tak první já. Sofra. A to asi nedám. Dělej. Já tady jsem. Oh-oh. Já jsem osm dal. Už jedu. On je tady zase. Počkej, pojď se, já jsem na ženu. Dělej. Jeď. Cižu. Stejně se to vždycky rozmrdá. Já jdu pro další. Kde? Začni to. Tak jo. A sakra! Vylez, no, dobrý. Nasmět! Jak už na nás čekaj. Jdu na to. Tak dělej se mě. Au. On mi to ukrad. To ti bude chtít cenit. Bude no. No dobrý, já jsem mu to ukrad. Že jsi šmrtvej. Ne. Je, ne, to je moje, to je není, moje. Není. Svině. Jdi pro tu druhou. Jdu. No, ono už je zničeno asi. Není. Jo, je tady. No, je tam ta Lina! Ne! To je moje! Hele, ne, to byla právě moje. Ne, ta byla moje. Ne. On mě sejmul. Já nemůžu nastoupit. Já si chci taky už. Hej, ten není proti... Jo, dobrý. Jedu. Aha, Helena! No. Měl jsem to. Jak už nás tě se, jo. Vypadni. Počkej. Dělej. Jeď! To je pro další. Tank. Já sejmu. Ten barem nahoru. To máš. Bič. Může ty. Na čtyři. Oh. Dělej další čtyřkolku. Voj, tam nejsou naši. Jakož naši jsou mrtví. Oh!
Ty jsi idiot. Idiot. Tam někdo je. A on je tam další. Co? Já jsem, on tady někdo byl, já jsem za něj běžel a jsem ho chtěl vytrolit a on... Hoj, tam jsou tři! Čtyři! Stíhačka, rychle. Oh, další stíhačka. Pojď. On to někdo zavřel, ten výtah do prdele. Oh! On tady někdo jel, já jsem ho skvěstnul. Pojď. Dělej. Kde je? Ne. Oh, on to někdo zavřel. A ten není z našich. Oni. Ura, bro! Yes. Tam jsem. Jenže on tam nahoře někdo je. Jsem lzo. Ne, ale vidím ho. A on už je mrtvý. Škoda. Je tam někdo další. Pomoc. Já jsem jenom přejel. Oh, zabit fakci. Ty? Ano. Jak to? Nevím. Já jsem umřel, protože jsem dal pozdě pod podák. Ne? Bacha. Už tam jsou. Jeď! Lovo, aaa! Bacha za tebou! Jeď. Dělej, připrav zbraň. Kdo to není? Hele, někdo sem jede. SKN. Defibrilátor. Už to končí. Pozor, ty debile! Ty jsi takový šumelík. To máš štěstí, že ho už... Hej, pojď! Někdo cizí! Sedm tiketů! Šest! Pět! Aaaaaah! Je! Mám jednoho! Ne, mám jednoho! Oh, my God.